vydá spouzdra foukačku a vzbudí pana notáře. Tak vydá spouzdra foukačku a vzbudí pana notáře. Notář vykoukne z okna a jeho srdce poskočí. Tam dole stojí jeho tři starý kámoši. A jak jenom se smalej, vyběhne jen v jedný galoši. A jak jenom se smalej, vyběhne jen v jedný galoši. A kdo jak 4 mušketýři 6 ráno po nási vedle sedí foukačkář, nemá dlouhý vlasy, ale pěkně sebou šije, proč pak asi? Je to dobrá hudba, ne? Ale sebou šije, proč pak asi? Tlumená hudba, bílá lampa nad stolem, otevřený okno, z kterého můra letí ven. A noční rychlík strachotem prohnal se kolem. A blíží se poslední exploka, tak jestli chceš, tak si vám ještě mikrofon a dejám to solíčko ještě jednou. Já už mám mikrofon, takže budu zpívat. Dámy a pánové, tak to byl náš nový foukačkář, Petr Mirek, Luboš, Rostislav a hlavně Radim! Potkal jsem parapletí ježka, skladatele, potkal jsem skladatele ježka, Jaroslava Ježka. A on mi říká, Dušané, to je krásná píseň. Já mu říkám, to jsem napsal já, že vlastně, no, tak. A on říká, nejenom, že je krásná, a není vůbec těžká, Vítr pánem pouští. Jako doma s naším novým foukačkářem a s vámi a s přestávkou.